Pokoj 8, Čentošíma Toby. Vidíte, taky polední klid, že tady držej. Tak, čím to? Chci něco vzkázat? Ne. Nechci nic vzkázat. Spíš řeknu, že pozdravuju mámu, sestru, psa a... Perfektní. A jako všechny možný, který mám rád. Tak to je nádherný vzkaz. Šikovnej. Ahoj, mami. Ahoj, tady. Čau, sestro. Čau, Ebi. Ahoj. Placičky, táta koupil botičky a máma pláče, že se jí to nelíbí. No, tak to bylo nádherný. Tak. Ahoj. Takže to byl vzkaz od kluků z pokoje číslo 9.